extraligy v požárním útoku nás zavedlo do Olomouckého kraje, konkrétně do Olšovce, který je známý místní velmi těžkou tratí. V čem je tady ta trať právě specifická, nebo v čem je tak obtížná? No, ona je hlavně měkká, jako většina extraligových tratí je tvrdá, jo, jako náběhy jsou super, ale ta tráva, pokud je to ten povrch trošku měkčí, tak ten běh je pomalejší. Je tady těžká trať, není to třeba v Čánkách, takže jako je to náročná trať, no, ale dá se dát dobrý čas. Mezi největší favority v mužské kategorii patřili dobrovolní hasiči z Nevcehle, kteří před pátým kolem drželi první pozici v extraligové tabulce. Druhé místo patřilo před startem závodu v Jinolici a třetí byly Velké Muštice. Velmi ambiciozním týmem byla také slovenská Zbora, která se předvedla v Olšovci vůbec poprvé. Ta extraliga nás lákala, tak v podstatě jsme se těšili. Ano. Co říkáte zatím na ty výkony? Nepadají žádné patnáctky? Asi těžká trať? Co se tam bavila, je to s lidmi, co už vydávají nějaké roky tu extraligu, takže ano, že je těžké. To bude do kopčeka trošku měkší, vyšší trávník trochu, tak ty časy asi dneska nebudou moc hezké. Skončila s výkonem 16.95 na pátém místě. Třetím nejlepším týmem byly v Olšovci Pasohlávky, které si zapsali čas 16.76. Stříbrnou pozici si vybojovala Nevcehle, která finišovala v čase 16.50. Jsme spokojeni velice, že týmům se moc nedaří, nám se teda taky úplně nedařilo, ale dopadlo to, jsme nadmíru spokojení, že organizace v Olšovci jako každoročně je pěkná, hlavně party před tím. Myslím, že pořadatelsky to je zvládnutý a atmosféra na extralize je vždycky dobrá. Na vytouženou 15 letos v Olšovci žádný tým nedosáhl. Nejlepší čas měli vítězové z Velkých Božtic, kteří zvládli svůj požární útok za 16 sekund a 44 setin. Dneska, jak víte, možná tak to nebylo úplně nejlepší, vždycky tam máme chyby, ale jinak jsme spokojení. Tady ta trať v Olšovci je strašně obtížná. Jsme s ní předchozí roky problémy a já si myslím, že dneska to na drobné chyby bylo dobrý. Včerejší party byla asi myslím super, já jsem teda moc nepařil, ale tady to je vždycky pohoda, to už tu je dlouho, tady ta extraliga super. U žen se očekával souboj mezi Jinolicí, Dětkovicemi a Olešnou. Tyto týmy byly v extraligové tabulce na prvních třech. Olešné mohl být se svým výkonem spokojení. S časem 16.94 skončil třetí a nebýt menšího prostřiku, tak atakuje první pozici. Já si myslím, že to bylo dneska super. Levá proudařka měla trošku problém. Tak jako jsme spokojení, bylo to super, si myslím teda aspoň. Tak a máme osatováno, Budišov. Druhé místo si vybojoval Budišov, který předvedl velmi dobrý čas 16.71. Byla letos v Olšovci Jinolice. Aktuální extraligový lídr zvítězil v čase 16.55. Nakonec časem jsme spokojení, ten útok nebyl ideální, takže nakonec to je super. No. Jak těžké to bylo a v čem jste udělali chyby? A dneska jsme udělali chyby vzadu na stání, ta voda nebyla ideální, nakonec to strojnice zachránila, ještě otevřela kohout, takže ta voda šla docela dobře a holky vepředu se stříkly, takže první místo. Jak si užíváte? Celkově si užíváme to moc, celou extraligu máme